narodil jsem se nejspíš tady ve vojenské nemocnici, ale rodiče tenkrát byli na Karláku. A když mě byly 2 roky, tak jsme se přestěhovali tady do ulice Na Dračkách, to asi znáte. A protože tatínek byl primářem ve vojenské nemocnici, takže to mě blízko a byl to prima, no a to mě byly 2 roky. A tady tam jsme bydleli až do roku 2008. A já jsem mám toho staršího bráchu, který je o rok a půl starší a vlastně jsme byli tak jako skoro dvojčata, jsme všechno furt dělali spolu. A hrozně jsme se měli dobře. A já myslím, že jsme měli teda, se tady měli opravdu strašně dobře. Ono to byly vlastně nejhroznější leta toho období, toho 20. století, ty 50. leta byly hrozný. Ale tak těch dětí se to tak netkne. Jo, to moje rozhodování, jestli tady zůstanu a brácha teda odjel, a já jsem tu zůstal, jako kdybych měl říct proč. Tak jednak se mi strašně líbilo v té škole. Jednak jsem tam někdy měl strašně blízký kamarády, s kterýma jsem doteďka. A jednak teda tím pádem, kdybych já odjel, tak tu 2 už dosti starší rodiče zůstanou sami, že? Tak jsem prostě zůstal. A nebylo vůbec jasný, co s těma vysokoškolákama ty komunisti a Rusové provedou. Prostě byl v roce 1969 10 dní vězení. A to byla pakárno celý. Já jsem si šel půjčit skripta a Vinohrady. Jo, tak jsem si tady sedl na tramvaj a jedu. Tenkrát se ještě jezdilo po Václavském náměstí. Jezdilo se to Národní třídou, jela ta tramvaj na Můstek a tam jsem měl odbočit a jít na Vinohrady přes ten Václavák. Tam řekli, že ne, že jedou dál, že tam se něco děje, že tam tramvaje nejezdějí. Tak jsem vystoupil a šel jsem pěšky na Vinohrady, že jo? Že to bylo přes Václavák, tak jsem šel, kudy jinudy bych šel, že? A tam jsem prodělal teda slznej plyn a tak, no a běhali tam ty blbotci s těma pendrekama a tak. No já jsem šel na schvál uprostřed toho chodníku, aby bylo vidět, jaký jsem vzorný a nic nedělám a že si jdu půjčit skripta. Ale jejich úkol prostě to ukázal až později, prostě ten úkol byl ne. Oni prostě chtěli co nejvíc lidí do toho kriminálu dostat. Oni potřebovali, to byl prostě úkaz, oni to vyprovokovali celý, aby ukázali tu moc, aby se lidi začali bát. Takže po mně skočili 3, zmlátili mě pendrekama, už jsem jel. A ne. V noci nás někam pak odvezli na Pankrác a tam nás... Oni byli úplně zběsnění. Jsme byli... Ta první štace, kam nás odvezli, bylo v Klimenské ulici, byla policejní stanice. A tam nás jako zaregistrovali a to a tam drženě. A najednou uprostřed té noci, to bylo z 20. na 21. srpna, se doslechli ty policajti, že nějaký ty demonstranti postavili v ulici 18. říká barikádu. A oni se úplně jako zešíleli z toho, že proti ním si někdo trouf postavit barikádu. Tak oni normálně vydali kulomety a dali je do oken, kdyby jako nepřátelé na ně chtěli zaútočit, jo, úplně besele. Tak nás naložili, odvezli autobusama na Pankrác a tam nás tenkrát ještě vězeňská služba podlehala ministerstvu spravedlnosti a ne ministerstvu vnitra jako policie. Takže oni nás tam museli předat tomu ministerstvu spravedlnosti, což považovali za jakousi dost urážku. A postavili řetěz chlapů s pendrekama do prvního patra. A my jsme museli běžet po těch schodech a oni nás bušili těma pendrekama. A tam byli už ty bachaři profesionálové, kteří byli v podstatě milí a přátelský. Ale
Jinak já si nemyslím, že to je na školu. Jako když vás takhle v noci střískají tím pendrekem, pak 10 dní jste v celé, kde máte čas si různé věci promyslet a nějak v té hlavě si srovnat, co je pro vás důležité a co není. Vůbec to není špatná zkušenost, jenom když víte, že to dobře dopadne, což vy nevíte. Prostě bylo jasné, kde jsou ty limity. My jsme prostě do té partaje nevlezli a za to se taky, já jsem byl párkrát na konferenci ve východní Berlíně, nikdy jsem nežádal, ani jsem o to nežádal, protože jsem věděl, že by vypukly nějaký kolem toho keci, anebo že by po mně chtěli nějakou spolupráci, což mi za to nestálo. Takže prostě to byla ta cena. Tady byli lidi, kteří říkali, čím hůř, tím líp. Cokoliv se v té zemi nedaří, je vlastně pro nás radost. A my jsme to tak necítili. My jsme nechtěli, aby celá země úplně prohnila, schnila, aby byli špatní učitelé, aby... Že jo, to prostě bylo že jasně, že tohle se nám nezdálo, ta cesta. A takže ano, každý se ně... Ale jakmile jste chtěli dělat dobrou práci, tak automaticky to znamenalo, že s nima budete nějak komunikovat, nějak spolupracovat. Ale museli jste vědět tu hranici. Já jednu strašně důležitou věc ještě bych chtěl říct. Že si málo tady uvědomujeme, jak co pro nás prostý lid znamenala ta charta. To, že oni, že my jsme se tím prošvindlovali. Oni ty chartisti to podepsali a přeřadili se na tu druhou stranu. A ta starost toho našeho kádrováka bylo, aby jsme mi to neudělali, protože on by s tím měl potíže. Takže my jsme mohli vlastně dost blbnout, protože ten rozhodující krok, který oni ukázali a oni definovali, jsme neudělali. My jsme vlastně byli furt hodní. Tak já si myslím, že tohle bychom měli si furt opakovat, že jsme v této věci strašně zavázaný. Stejně tak, jako já se osobně cítím zavázaný lidem, který opravdu, těch mých 10 dní byla sranda, ale co opravdu opakovaně seděli v těch kriminálech.